Dobrý den, vážení čtenáři Života bez hranic. Pojďme spolu zakončit rok s vervou. Neúprosně se blíží konec roku. Jste na něj připraveni? A umíte rok náležitě ukončit, nebo je doufáte, že už bude konec roku a vy budete moci začít znovu? Pojďme se nad tím společně zamyslet. Můžete tak učinit pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.